Zdravím pozemštěnej všechny. Chci dneska mluvit o Biblii. Alfa, omega. Protože v Biblii je Boží slovo. Takže Bible je vlastně návod do hry. Je to návod do hry. Je to vlastně všechno o naší mysli. Jo? Všechno o naší mysli. Na počátku bylo slovo. Protože Bůh, co je to Bůh? To je všechno, co je právě teď a tady. Energie, která jenom je. Je to všechno, co je teď a tady. A tohle je Boží slovo. To je prostě to krmivo pro naši mysl. A návod do hry, protože hrajeme tady tu hru naschovávanou. Vlastně, kde hledající hledá hledaného. Vlastně, kde Bůh hledá Boha. A je to tak, protože se prostě chtěl prožít skrze všechno, co se tady děje. Tak skrze všechny ty části naše se chtěl prostě podívat na sebe samotného. Jsme se chtěli podívat na sebe sami ze všech těch perspektiv. Takže všechno, co je teď, je Bůh. A vlastně my ho hledáme v té mysli, v tom matrixu, kdy prostě běžíme, ženeme se za nějakýma věcma, třeba i majetkama, za úspěchama různýma. Se zatím ženeme a některý i rozpoutávají války, aby prostě dostali to, o čem touží. Ale ve skutečnosti vlastně hledají Boha, hledají sami sebe. To je prostě to probuzení, které teď probíhá. Se vlastně probudíte a zjistíte, že už to je všechno, co je. Když jste v té mysli, tak tam to opravdu funguje, tak jak je to prostě popsané v Biblii. Jsou na tom i, o tom teď vychází i všechny ty zákony přitažlivosti. Prostě tam v Markově evangeliu se píše, řekni si a dostaneš to. Jo, protože to máš tu myšlenku, pak to necháš k sobě přijít, opravdu dostaneš, cokoliv si řekneš. A tak to prostě je v té mysli, že máš tu myšlenku, uvěříš tomu a pak se ti to zobrazuje venku. Tak se to děje. Děje se to v té realitě. Jsme jenom obrazy, že jo? A všechno jsou jenom obrazy, které se objevují. To je v té mysli. Ale my nemusíme ničemu věřit. My se teď probudíme do toho, co je. A to je všechno, co je. A to je právě teď. A tady. To je ten Bůh. To je všechno, co je. To je ono. Takže Bible je prostě návod do hry. Tam všechno. Na konci taky je poslední kapitola Apokalypse, což se vlastně děje právě teď. Protože hry končí a my prostě jen tak budem. Nepředstavitelný, co? Jen tak být. Nemyslet. Jak to vymyslet prostě. Nedá, ne. Aby nám to dávalo smysl. Ne. Teď už nic nehledáme. Už jenom tady a teď. A to je všechno, co je. Už nemusíme ničemu věřit. No to jenom nechat být. I mysl je součástí toho všeho, co je. A je to Bůh. A polarizuje pořád dobrý, špatný, ďábel, Bůh. A přitom je to všechno to, co je. Je to prostě ta mysl.